Kdo je nejlepší útočník na světě? Máme před sebou poslední díl série nejlepšího hráče na svém postu. Napište mi do komentářů, kdo je nejlepší útočník na světě podle vás. Já jsem Práša a vítám vás u nového videa na Fotbalne Tradičně TV. Desáté místo Lautaro Martinez. Argentinský talentovaný útočník ve službách Interu Milán zaujal pozici dřívejší útočné hvězdy klubu Icardiho. Už ve 22 letech patří ke světovým útočníkům a hlasitě se mluví o velkém přestupu do Barcelony. Z mého pohledu má ještě čas a nejprve musí potvrdit své kvality i v další sezóně. Musí být zkrátka efektivnější, aby se mohl měřit s hráči toho nejvyššího kalibru, což se v Barceloně bez způru očekává. Letos má na svém kontě 11 gólů v sérii A, ve všech soutěžích se trefou 16krát, což sice není úplně špatná bilance, ale oproti hráčům, kteří budou v tomhle žebříčku, stále zaostává. Lautaro však má jednu velkou výhodu a tou je mezihra. Je velice silný v kombinaci a je pro tým prospěšný i v momentě, kdy branku nevstřelí, což určitě není pravidlo u každého útočníka. Jo, možná by tady měl být Haaland, ale nakonec jsem se rozhodl, že necelý půl rok v Dortmundu nestačí a proto dostal přednost Lautáro. Deváté místo Antoine Griezmann. Právě on by mohl být v Barceloně nahrazen výše zmíněným Lautárem, ale primární problém Griezmana není ani Martinez, ale spíš jeho konkrétní pozice. Neustále je tlačen na levé křídlo, kde se naprosto zabíjí jeho potenciál. Není tam efektivní a nikdy ani nebude. Trpí celým systémem, kdy se Barcelona při bránění stahuje do formace 4-4-2, s tím, že právě Griezmann je levým záložníkem, De Jong pravým, zatímco Messi se Suarezem zůstávají v útoku a čekají na protiútoky. Z mého pohledu by mu prospělo, kdyby odešel někam jinam, ale vzhledem k jeho platu je velice málo pravděpodobný, že by mohl vůbec někam přestoupit, respektive je opravdu málo klubů, kteří by ho dokázali zaplatit. A zároveň je mu 29 let a já si nejsem úplně jistý, zda by to byl pro nějaký opravdu velký klub, reálně výhodný nákup vzhledem k jeho věku i platu. Jeho schopnosti jsou bez sporu vynikající i letos prostě, i když hraje na tom levém křídle, tak dává góly. Nedává jich určitě tolik, kolik by měl, ale dává reálně góly. Problém je, že herně nemá takový přínos, jaký se od něj očekával a pokud za hráče vysudíte 120 mega, očekáváte určitě mnohem, mnohem více. Ale jak říkám, není to tolik vina Griezmana, ale mnohem, mnohem více je to vina celkového systému. Osmé místo, Immobile. Italský zabiják, který se před pár lety neprosadil v Dortmundu, ale italskou ligu si v posledních sezónách naprosto podmanil. V posledních letech byla jeho čísla naprosto impozantní. Od sezóny 2016-17 až do letošní předvádí s výjimkou jedné sezóny naprosto parádní výkony. Postupně si připsal 26, 41, 19, ale letos má na svém kontě už 30 přesných tref. A to sezona ještě ani neskončila. Připomínám, že čísla jsou ve všech soutěžích. Každopádně naprosto famózní výkony. Vláciu se našel a postupně okolo něj roste skvělý tým s ambicí vyhrát celou italskou ligu. Už je mu 30 let, takže velký přestup už od něj úplně neočekávám, ale v Láciu mu to sedí dokonale a klidně další 3-4 roky může být klíčovým hráčem a bojovat o nejlepšího střelce Serie A. Pokud by někam odešel, zase by mohl být problém s aklimatizací. Víme, jak to dopadlo v Dortmundu a reálně nemá důvod nikam odcházet. V Itálii je za poloboha, tak proč to měnit? Sedmé místo Pierre-Emerick Aubameyang. Útočník, hlavní hvězda, a kapitán arzenálu, kterému za měsíc bude 31 let. Způsob, jakým ale drží nad vodou topující se arzenál, je úctyhodný. Minulý rok se tefil ve všech soutěžích 30krát, letos má na svém kontě 20 branek a to sezóna ještě ani neskončila. Zároveň je potřeba připomenout, že často nastupoval z levého křídla, což není jeho ideální pozice, ale přesto se dokázal přizpůsobit a dává jeden gol za druhým. V jednom z posledních podcastů jsme řešili jeho možný odchod, zda by to pro něj byla správná možnost a v jeho věku už je to složité, protože je závislý na rychlosti a nikdo neví, jak dlouho mu bude sloužit zdraví. Momentálně je ale ještě stále fantastický a pořád je to jeden z nejlepších útočníků na světě. Šeste mesto Timo Werner. Německý zabiják, kterého můžete velice dobře znát také z našich streamů z fotbalového manažera, kde drží nad vodou Vilkovo Lipsko, ale stejně tak drtí soupeře i ve skutečném fotbale. Letos rozvolnil síť soupeře už ve 30 případech a k tomu přidal 12 asistencí. Je to zároveň jediný útočník v našem žebříčku s dvojciferným počtem asistencí. Nesmíme zapomínat ani na to, že je mu stále pouhých 24 let, ale už teď je to zkušený fotbalista, který v Bundeslize odehrál přes 200 soutěžních zápasů a další přidal v pohárech, až jich teda bylo. Už to teda není žádný nováček, ale přesto má celou kariéru před sebou. Jsem zvědav, kam povedou jeho kroky v létě, případně zda se rozhodne ještě zůstat v Lipsku, ale bez zesporu je to fotbalista, který má před sebou vynikající kariéru. Páté místo, Harry Kane. Letos ho poznamenala zranění. Není to ten Kane, kterého jsme znali z předchozích ročníků, ale i přesto má na svém kontě 17 střelných branek. 25 zápasů, 17 gólů, kdo se může pišnit podobnými čísly. Jen velice málo fotbalistů, navíc přihledu tím k tomu, že Tottenham zažívá velice špatnou sezónu, nedaří se jim, změnit trenéra, tak pro Kejna se vůbec nic nemění. Pokud je na hřišti, tak zkrátka dává góly. V momentě, kdy není zdravotně fit, Tottenham má problémy. To je jednoduchá rovnice. U něj musíme ještě více než u Wernera připomenout, že se nejedná o žádného staříka. Stále je mu pouze 26 let, to nejlepší má před sebou a dost možná ho čeká i životní rozhodnutí. Odejde za lepším, zkusí štěstí v opravdovým světovém velkoklubu, nebo se rozhodne dohrát kariéru v Tottenhamu. To bude velké životní rozhodnutí a. Uvidíme, jak se hry nakonec rozhodne. Každopádně, ať už to zůstane nebo ne, tak je to zkrátka to půtočník a pro jakýkoliv tým by to byla obrovská posila. Čtvrté místo Sergio Aguero. Dnes už skoro ikona Premier League. Vždyť do Manchesteru City přestoupil ještě v sezóně 2011 12 Příští rok to teda bude 10 let, co bude hrát v Premier League a jeho čísla 261 zápasů, 180 gólů, 53 asistencí. Absolutní šílenost. Nechybí mnoho, aby měl téměř bod na zápas. Dlouhodobě ukazuje, že je to naprostý zabiják a jinak tomu není ani letos. Jeho 23 gólů sice Citizens titul určitě nevyhraje, ale jeho dlouhodobý vliv na modrou část Manchesteru je nespochybnitelný. Za pár dní mu bude 32 let, ale vůbec nic nenasvědčuje tomu, že by měl přijít nějaký výkonnostní pokles. Právě naopak to vypadá, jako by mu stále bylo 25 a pálí jeden gol za druhým. Třetí místo, Kylian Mbappé. 21letý obrovský talent, ale dnes už také světový fotbalista. Bez ohledu na věk, jeho výkony jsou fantastické. Letos 33 zápasů, 30 gólů a 17 asistencí. To je prostě nechytatelný absolutně vynikající a v poměru zápas kanadské body nemá konkurenci. Je pravda, že často nastupuje z křídla, ale systém Paříže je specifičtější, než se může zdát a Mbappé je pro mě primárně útočník. Jakmile přestoupí do nového klubu, bude nastupovat přímo uprostřed útoku, kde jeho schopnosti vyniknou ještě více. Druhé místo, Robert Lewandowski, pan střelec. Jak jinak říct polskému snajprovi z Bayernu Mnichov? 36 zápasů, 41 gólů. To je ta, ta šílenost, naprostá šílenost. Tady netřeba si dodávat vůbec nic. On zkrátka nemá konkurenci. Je na vrcholu své kariéry, sází jeden gól za druhým, v Mnichově ho milují a těžko by cokoliv měnil. V 31 letech dozrál, dal by si říct až k dokonalosti, a i když bych k němu ještě velice rád něco dodal, tak zkrátka nemám slov. On je prototypem dokonalého útočníka. První místo, Cristiano Ronaldo. Letos Ronaldo určitě nebyl lepší než Leva, o tom asi netřeba nějak extra diskutovat. Z dlouhodobého hlediska je pro mě ale Ronaldo pořád číslo jedna. Je neuvěřitelný, že se v 35 letech stále drží na naprostém vrcholu, navíc v Juventusu, který ani zdaleka nefunguje dokonale. Často hraje na křídle, v týmu chybí kreativní hráči, takže to má od ideálu hodně daleko, ale Ronaldo přesto dává góly, je hlavním tahunem týmu a momentálně Juventus drží na prvním místě Serie A. V lépe poskládaném týmu by podle mě dokázal střelit ještě více branek. Kdo je nejlepší útočník na světě podle vás? Dejte mi to vědět do komentářů a klidně se můžete i rozepsat jednak celou vaší desítku a zároveň, proč právě daný hráč je pro vás třeba nejlepší. Zároveň mě nezapomeňte sledovat i na mém osobním YouTube Prážo Originál, případně i na mém Instagramu, tak jsem tam Prážo Originál a jako všude, takže určitě to sledujte, jsou tam zase trošku jiný zajímavé věci a samozřejmě budeme rádi, když se připojíte do naší uzavřené skupiny, kde streamujeme fotbalního manažera a dáváme tam nějaký extra výhody. Zároveň jsme ještě začali vydávat nějaký takový extra videa pro uzavřenou skupinu. Jednak po jakýmkoliv podcastu, který vyjde, tak po něm jsou bonusové otázky, to znamená 15 až 30 minutový video de extra jenom do uzavření skupiny, který prakticky vůbec nejde ven. A pár dní zpátky jsem tam nahrával i fotbalového milionáře, který si vlastně můžete vyzkoušet na, na kopačáku, tak jsem si ho vyzkoušel taky. A video z mýho fotbalového milionáře najdete taky v uzavření skupině, takže pro vás, kdo jste v uzavření skupině, tak můžete se na to video podívat. A vy, co tam nejste, tak vás tam Velice rádi uvidíme, a samozřejmě jsou tam i další bonusy, co se týče streamu a tak dále, takže snažíme se vám za tu hodnotu toho dát co nejvíc zpátky. Takže kdo chcete, rádi vás přivítáme v uzavřené skupině. Pro dnešek už je to ale všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj ahoj.